Jo! Macha vepředu. Ty vole! Ty svině. Já už jsem out! Dobrý. Mám. Jsi ty? Já myslím, že to je Kamil. Pneumatiky. Je na pravý straně pneumatik. Kej ty vole, mám? Do huby. Hej, vole, mi flusku ličku. Co jsou doby? Hej, já to seru. Já jsem tomu ubližovat. Normálně mi flusku ličku. Mám. Thank you.
On si třikrát rozbil hubu. Yeah.